V moci pověr Za dlouhých zimních večerů sedíme tiše kolem stolu. Randley jsme již vycupovali a tak máme před spaním chvíli odpočinku. Petrolejová lampa na stole je stažena. Matka šetří petrolejem. Od svého nejútlejšího mládí slyšíme doma různé pohádky, vyprávění o strašidlech a vasrmanech. A tak by nikdo nás ani za dukát nedostal večer za dveře. Tak jsme bojázliví. Dějí se věci, které nás v našem strachu podporují. Jednou v noci slyším ránu, jako by někdo v jizbě střelil. V hrůze cvakám zuby až do rána. Ráno se dovídáme, že naproti v jizbě u lísků zemřel staříček. Jindy zase sedíme večer u stolu. Dveře se pomalu otvírají, hledíme tam, hledíme a po jednou prásk. Někdo dveře přibouchl. Otec, Hanuš i Gryzielka běží ke dveřím. Hledají v síni i kolem stavení, ale nevidí nikoho. Teprve nyní je přepadá hrůza. Ráno se dovídáme, že zemřela otcova matka. To jsou znamení, Vysvětluje nám matka: V poslední hodince před smrťou ten, kdo umírá, dává znamení svojim milým. To je svata pravda. Sama jsem jednou zviděla, jak spadnul obraz se stěny, když umírala Stařenka. Matka nás vychovává v pověrách. Jsou lidé, kteří dovedou vyprávět takových záhadných příhod na tucty. Prostá náhoda zde dostává někdy příchuť tajemnosti. Pan táta Veselka z Klokočova ještě žije ve světnici, kterou jsme obývali u kostelníků, věří v čarodenice a vasrmany. Vypráví, věřte mi, lebo ne, ale v Klokočově měli ještě nedávno čarodenice. Taková čarodennica si vzala ráno travnicu, uvazala dva konce tak, aby mezi ně mohla prostrčit hlavu. Potem travnicu zmotala, dala pod pažu a šla na pole. Na polu tej hospodyně, kterou neměla ráda a které chtěla škodit, roztáhla travnicu, zvazané konce si přehodila přes krk a druhé dva konce vzala do levé ruky. Potem si klekla, co si zaříkavala a přitým změtala pravou ruku rosu stravy do svojej travnice. V té chvíli přestali tej hospodyni dojít kravy. Za to kravy čarodenice měly jednu stelko mléka. Všecko mléko od začarovaných krav přešlo do vemen krav čarodenice. Ale jděte, jděte, pan táto, povídám. Vy tomu věříte. Co ty, synku, víš? Mává rukou veselka. Počkaj, dít ještě nejsem u konca o těch čarodenicách. Inši lidé tež nevěřili, ale když se přesvědčili, uvěřili. Kdo by tak? Rád bych věděl pekař Karas z Příbora. Ten tež nechtěl věřit, že jsou na světě čarodenice. A tu mu kdo si poradil, jak se o tím přesvědčí. Tak, aby od Lucie až do božího narozenia každý den odkladal kusek dřeva, kterým se vytapia pekarčak na boží narození, když panaček alebo věcej pánačku vsluží jítřňu, aby to dřevo zapálil v pekarčaku. Potem pri uvidí, co se stane. Ale aby žádného nepušťal do stavenia, jinak je zle. Na boží narození ráno, když Karaska odešla do kostela na Jitřňu, vzal milý Karas velkou náruč dřeva, které odkladal od Lucie a to dřevo v pekárčaku zapálil. Máte to vidět. Za chvilku už někdo na dveří odvenku. Buch, buch, buch! Karasa popad strach stáh světlo, aby ho nebylo v pekarní zvenku vidět a skrčil se v kutku. Nepomohlo to. Na dveři pořaď kdo si buch, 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 a volal. Pan tato, otevřte! Když kara sa trochu přešel strach, potichučku otevřel okno a hleděl k venkovním dveřám. Nic tam neviděl, to už zase i okno zavřel. Ven to začalo znovu. Buh, buh, buh! Oheň v pekarčaku vesele praskal. Tam před dveřama už někdo bečel. Pan tato, otevřte! Karas si dodal odvahy. Vytah v lampě knotek a pomalučku otvíral dveři od venku ale jeden trošku. Posvítil lámpu do špary a uviděl tam jednu žensku z Klokočova. Potom ale přibuchnul dveři a zamknul. Popad ho hrozný strach. Zacpal si uši, aby neslyšel volání čarodenice. Když se rozednívalo, přišla karaska z kostela zítřně. Nemohla se dostať do stavenia, Bůřila v pekarní na okno a křičela. Co tam děláš, chlape? Tož ji otevřel. Zadívala se na svojího sedmého sakramenta, zakrutila hlavu a povída. Jak to, prosím tě, vypadáš? Ale on na to. Však kdyby si prožila to, co já, tež by si ináč nevypadala. Když potom oba ven, Našli prach od venkovních dveří celý poscany. Ta čarodenice ale vystala, dobře jí to. Ulehčil si karas. Moc divné, pan táto, povídám. Šak sedí zoptať ke karasům a maš to. Uraženě praví pan táta Veselka. Počkaj, ty nevěříci Tomašu. Ještě ti povím, jak se čarodejnice poznají. Kdo ji chce poznat, musí do vařechy navrtať malou ďurečku. Z tu vařechu musí jít na božího dvanoční do kostela na jitřňu. Nejlepší na Pavlač, bo z tamocu je dobře vidět dolů na lidi. Když panaček čne evangelium, Třeba se tu žurečku podívat dolů na lidi. Mezi nimi se poznají čarodenice. Enemích vidět tu žurečku ve vařeše Žádného inčího. Ale ten, kdo čarodenice viděl, musí do pozdvihování odejít z kostela. Jinak by takového člověka čarodenice roztrhali. Oni přece nevědí, že se na ně někdo díval dírkou ve vařeše. Namítám. Katať by nevěděli, tvrdí jí pan táta Veselka. Oni to čuju. Víru v čarodejnice pan tátovi Veselkovi nikdo nevyvrátí. Pantáta Veselka věří též ve vasrmany. Chcete, aby vám včil povídal o vasrmanách? povídejte, pantáto. Pozoruji pantátu veselku. Menší člověk věkem kolem 80 let, ale stále ještě čilí. Obličej podlouhlý, lstivá očka a dost šedých vlasů na hlavě. Přistihl jsem ho doma letní dobou, kdy měl na sobě staré obnošené kalhoty a barevnou košili. Právě zaléval květiny za okny fuchsie a pelargónie, jaké na těch oknech pěstovala i moje nebožka matka. To mě těší. Vidím, že Pantáta táta Veselka pozoruje i mne. Jak si se mu podobám, neboť přešel do vykání. Tak jsme se navzájem překontrolovali a Pantáta táta v řeči pokračuje. Tož dobře, poslouchajte to je pravda pravduci, námu říšnu dušu a udeřil se do prsou. Boh jsem to zažil sám. Jednou jsem šel domů z hospody, tak kole 10. hodiny v noci. Trošku svítil měsíc, rohlíček. Vlezu na lavku přes řeku Lubinu, je to blízko sedla kabzírského za šlachtu. Hledím, a hledím, v prostředku lávky sedí černý pes. Oči zelené, pes na mne hledí a já jsem dostal strach. Na zadek jsem nemohl, bo by spadnul do vody. Lavka s enem dva tramy položené vedle sebe. A překročit psa jsem si netrufal. Mohl by vyskočit a zhodit mě do vody. Je tam hlíbka, utopil by se. Tu mi napadlo udělat svatý kříž. Ledva jsem to udělal bez hub do vody. A vy nohy na ramena, že? No jsem zdrhal, stamocuď. a jak? Ani mašina na štrece. Dyť byste zdrhal tež. A nebo se vám to všechno jen zdálo, pan táto? Šeli jste z hospody. Kdo ví, co se vám zdálo? Nedůvěra pantátu veselku zřejmě mrzí. Hladí si nos, přemýšlí a pak povídá. Každý může mluvit to a i ono, kdyby toho psa na lavce neviděli inčí. lidé. Vyhazuje trumf pantáta veselka. Můj tatínek a moja maminka tak za 14 dní pomnešli v noci tež po tej lavce. Domu. No, a vidíte, zase na té lavce ležel ten černý pes s ohnivýma očama. Soufnut nemohli, bo byli na lavce dva za sebu. A tož si tatínek vzpomněl na to, co jsem udělal já. A bez hub do vody. Ještě včil by chtěl někdo mluvit, že to nebyl Vasrman. Pravím pochybovačně. A či to nemohl být pes Bzírského, který čekal na lávce na svého hospodáře, až se vrátí z města? Pantáta Veselka je podrážděný až hrůza, ale ještě má v zásobě trumf. Praví. My, co jsme tého psa viděli, jsme edem obyčejní lidé. Nám se může věřit a nemusí. Co ale byste řekli na to, že jednu v noci chtěl přejít po tej lavce a jeden z nami oficír a tež toho psa viděl. Chtěl sáhnout po svoji šabli, ale nemohl zdvihnout ruku. Tož hleděl na tého psa a pes zase na něho svojima zelenýma očama. Tu si oficír dodal kůraže vytáh šablu a zahnal se na psa. Bez nic. A tu se oficír vrátil a nešel po té lavce. Pěkný oficír měl šavli a ještě měl strach. Nale, dajte si přece i řez, že vás rmání byli. Zarytě stojí na svém veselka. Hm, a proč nyní nejsou? Po ich panačci zažehnali a i ostatní strašidla. Počkajte, chytá mě za rukáv. Až ještě vám dopovím o těch vasrmanách. U Kiršpona, řezníka Kiršbauma, víte, to je ten, co má na chalupě podobiznu Jana Sarkandra. Tam měli tovaryša silného jak dub. Ten tovaryš rubal maso. Jednuc přišel k němu do kšeftu jakýsi člověk. Pořád vybíral maso, ale nic nekupoval. Tovariš se na něho dožral a useknul mu kus prsta. Musky se na tovariša podíval z boku, zahrozil zakrvaveným prstem a řekl, šak já tě dostanu. Vzal koupené maso a odešel. Tu deprem tovaryšovi napadlo, že to mohl být Vásrman, Dostal strach a i když ten kunčov byl enem takový malučký krempeliš. A tak, milý tovaryš, celé dva roky nešel kole vody. Ale potem na všecko zapomněl. Když jednuc šel přes plitky potok u Kateřinic, kde se ani malučké děcko neutopí, Utopil se. Za bílého dňa lidé ho našli v té kři kopce k zíchtem ve vodě. Vasrman se mu pomstil. No já, nedivte se, když Vasrman má takovou sílu, když se na jí masa. Usmívám se. Pantáta Veselka je celý bez sebe. Na to nepřišel, že duchové nejedí lidské pokrmy. A tož se brání jinými příklady. Když mi nevěříte, tož vám v povím, co povědají o vasrmanách inčí lidé. Třeba roba starého šitavanca na Benátkách. Povídala o tom, jak nejaká krompolska za bílého dňa šla svojmu chlapovi pro výplatu pěšky z příbora až do Hrušova v lesu u Grušperka. Ten les se jmenuje Čaplovec. Se k ní přidal jakýsi chlap. Bála se ho. Řekla mu do očí, že mu kape voda ze šosa. On se dal do smíchu a přiznal se, že je vasrman. Krompolska se ptala, kde jde. Úny na to odpověděl, že do Hrušova utopit pacholka. Potem se Vasserman ztratil. Krompolska přišla do Hrušova a uviděla u odry mnoho lidí. Dověděla se, že se ve vodě právě utopil pacholek. Plavil koně a Vasserman ho utopil. Tak veliká voda ta odra a nemá svého Vassermana? Odporuji. Proč chodil pěšky od Čaplovce do Hrušova, když jako duch se mohl klidně přenést z jednoho místa na druhé? Pantáta Veselka se potí. To já nevím, ani vy to nevíte. Posluchajte dalej. Zamluvá svůj neúspěch. Stric Tonda Krumplovič z Klokočova jel jednu z furmanky domů eš z Krakova. U jednej vody jeho koně ne a ne z místa. se objevil před koněma malý mužiček a řekl milému Krumplovičovi, že mu pomůže z místa, jestli mu slíbí, že mu dá, o čím doma neví. Krumplovič věděl doma o každém hřebiku, tož mužičkovi slíbil, že mu dá, o čím doma neví. Mužiček potem řek, že si proto přijde za osmnáct roků. Koně potom šli dalej. Když stric přijel domů, viděl, že se mu narodila dcera. Tož mu hned napadlo, že ju slíbil Vasrmanovi. Opravdu, za osmnáct roků si Vasrman pro ňu přišel, ale stric svoju dceru dobře vartoval. A tak k ním ten Wasserman chodil tak dlouho, až na dcera umřela strachem. Povídačky, pan táto, povídačky. Kdož pak tam ví, nač to děvče umřelo? Veselka nedbá na pochybnosti. Mele dál. Tatík Krumplovič šel jednuc u dubiny za rajzrovou fabriku přes lavku do klenosa. Na lávce seděla kačena. Nebal se. Co ty tu děláš? Zakřik na kačenu. Tu se milá kačena zachechtala ta jak člověk a pleskla do vody. Ztratila se. Strýc Krumplovič věřil na vasrmany, protože prý jsou zavržení anděli. Takových hloupých povídaček jsme u veselky i doma slyšeli mnoho když jednou maminka vyprávila jednu takovou povídačku při stažené petrolejové lampě, knot začal prskat. Petrolej dohořel. Světlo zhasíná. Třeseme se strachy. Matka pod mě hledá sirky. V tom, kdo si v síni šmatra po dveřích, již je otvírá, je to Vasrman, v tom škrk Círka hoří. Fosfor zapálil síru na dřívku sirky. Trvá celou věčnost, než se taková sirka rozhoří. Konečně světlo. Zatím od sirky. Hledíme ke dveřím. Stojí tam Polák Grizielka. Co vy? Diví se. Držíte tmavu hodinku? Lampa na stole již hoří. Otec nevěří ve strašidla. Domnívá se, že je čas zasáhnout. A tož posluchajte. V Číle, já vám povím něco o strašidlách. Naše zvědavost je napjatá k prasknutí. Je světlo, není se čeho bát. Jednu z opůlnoci šel nějaký veselka z Drholca na Galandu do Klokočova. Byl podzim, Olšaku poslucha za jeho hlavu šust, šust. Zastavil se. Šustění přestalo. Šel dále a tu zase za jeho hlavu šust, šust. Milý galan se ohlída a nevidí žádného. V lesu byla tma. Kýčer to může být, pravil náhlas a šel dále. A tu zasej šust, šust, za jeho hlavu. Veselka dostal strach, vzal nohy na ramena a letěl do Klokočova. Galanka se ho vylekala. Veselka ji vyprávěl, co se mu v lesu stalo. Děvucha hledí na jeho klobuk a pustí se do smíchu. Sahla na klobuk a podala ženichovi suchý list padnul mu v lesu za klobuk a dělal to šust, šust. Smějeme se. Naše víra ve strašidla je otřesena. Otec dobře pozoruje svůj úspěch. Musí své děti vyvádět z bludu. Vypravuje dál. Včílka vám povím o strašidle na krchově v příboře. To bude něco. Sedíme tiše oči na šťopkách. Otec pokračuje. Ještě to není tak dlouho, co lidi postrašilo na naším krchově. Před všemi svatými šly dvě děvčata okolo půlnoci ze skotnice do příbora. U nového krchova se třásly strachem. Pořád zahlídali džurama v živém plotě, jestli z tam na ně nevyletí nejaký duch. A opravdu, jedno děvče se zastavilo a šeptalo druhé. Podívaj se, Mařo, tam na krchově je cosi bílého, hýbe se to duch. Druhé děvče to vidíteš. Máš pravdu, přisvědčuje. Obě se nemohli hnout z místa strachem. V tým proti ním klap, klap, klap. Kdo si kšel po cestě od města? Člověk? Strašidlo? Kdo to byl, nebylo vidět. Podívejte se tam na krchov, šeptá jedno děvče. Zuby drkotají strachem. Je tam co si, opravdu? uznává noční chodec. Navrhuje. Pojďme tam, já se nebojím. Děvčatům se vrátila odvaha, ale věcej ženská zvědavost. Půjde s nimi muzky, nemají se čeho bať. Edem, když přecházali kostnicu, kde jim pod nohama dunělo, přejel jim po řbetě mraz. Silný větr met před nimi hromadu suchých listí. Strašně to šustělo. Tá, jak by před nimi šly řady koster. V tým klap, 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 klap. Všetci zůstali stať. Nebojte se, děvčata, to větr šarpe tabulku od železného kříža. Právý společník. Kde si v hrobažově chalupě pívala Meluzína. Už byli blizu kotej bílej postavy. Můzky chtěj, nechtěj, musel uznat, že je to nejaký duch. Byl tak vysoký jak on, byl bílý a hýbal se. Najednuc silný větr ví, a duch se propadl do země. Při tým zaklnul. Zatracený větr! Kdo tu? Ptá se ten, co tu děvčata přived. A duch, kterého nebylo vidět, odpovídá. Nátírač kopka! co tu děláte? Nále, dít máme všech svatých. Budu natírať a popisovat tabulky na křižáhež do rána. To až vidíte, Lítkové zase jedno strašidlo. Kdyby ten musky nebyl doved, ty děvčata na krchov, rozneslí slíbí po celém městě, že na novým krchově straší. Lidé by temu věřili. Tak se vyrábějí strašidla.